Tak, my vás vítáme zpátky už u druhého hracího kola našeho prvního hracího dne. Týmy se nám ukážou ještě jednou, tentokrát proti někomu jinému v TBO jedničce a teďka nás čeká Team Brut proti týmu Cyber Gaming. Team Brut jsme teďka mohli vidět vlastně hnedka minulou hru, že jo, takže jsme měli tu možnost zakomentovat. A CG, tady i když měli docela dost dlouhou hru, tak v té bitvě nakonec podlehli proti týmu Inside Games a kvůli pár menším chybičkám, ale ta hra byla opravdu vyrovnaná. Přišly tam nějaký ty Baron Steely od Odelina a celkově ta hra vypadala docela shaky a Team Brut tam tady ukázal naopak docela dost přesvědčivou hru. Takže mě zajímá, jestli budou hrát přesvědčivě i proti týmům, jako je CG, a nebo to byla třeba jenom náhoda. Tady můžeme vidět ban na toho Olafa právě proti Diberovi a na toho Veigara, který je právě dobrý do té Akali, takže tady instalok Akali. Jak jsi zmiňoval, CG už za sebou mají jednu hru, to samé Team Brut, a Team Brut jednoznačně je ten tým, od kterého mám větší očekávání v této hře, už jenom kvůli tomu, co jsme před chvilinkou viděli, protože jejich macro game byla jednoznačně jedna z těch nejlepších v tom prvním hracím dnu. A CG, jak se říkal, mají za sebou poměrně náročnou bitvu, ve které nakonec prohráli, což samozřejmě může jistým způsobem i zatřást s tou mentalitou týmu a s jednotlivým hráčským výkonem. Každopádně první ban fázi už máme za sebou a můžeme se podívat na první picky. Tentokrát to bude Team Brut, kteří si jako first pick vyberou Akali, která přestože v minulé hře nezvítězila, byla opravdu silným pickem, který dokázal, řekněme, hodně ovlivnit ty teamfighty a vytvořit spoustu prostoru pro svoje spoluhráče. Na druhé straně Team CG si zvolili, nechci říct úplně svůj botlane, teoreticky se můžeme koukat na Lushna na midu. I na top lane, jak na mid, na top. Každopádně je tam Braum, support, kterého jsme viděli snad v každé hře, pokud nebyl bannutý, a mám pocit, že byl opravdu v té každé dnešní hře. Na druhé straně už piknutá Leona a ještě si počkáme na ten další pick. No, on je jako Braum samozřejmě efektivní teďka do Senny, do Miss Fortune. Právě do Orna, dojí do těch piků, takže jako ono locknout je víceméně takový must have support většinu času. Takže teďka bych se třeba ani nedíval, kdyby tady prostě ten Orn znovu nepřišel, když Morče teda minulou hru hrál Orna do Brauma. Ale přichází tady opět Miss Fortune pro Czech Fightera. Každopádně ten trend je jasný, mít tanky supporta, co má nějaký crowd control efekty, stuny nebo dobrý engage, buď to se dá využít, takže společně s ostatními engageuješ ten fight, anebo naopak protektíš své AD, která používáš své životy jako chodící štít a snaží se udržet to carry co nejdále naživu. V minulé hře se to Team Brut poměrně jednoznačně podařilo. Ta Miss Fortune v těch fightech zůstala naživu opravdu dlouho a dokonce i po tom, co dostala opravdu velký fokus od svých protihráčů, tak většinou Czech Fighter zvládal flashovat ven a ještě minimálně vykástit tu svoji ultimátku a toho času ve fightu strávil poměrně dost. Už tady máme nějaké další kolo piků, je to Ryze. Ono je potřeba ještě zmínit, že jako když hrál Czech Fighter tu misku v té první hře, tak tam byl ten pilár od toho od Randla, byl tam Braum štít, takže ono úplně nebylo lehký tam pro něho najít nějakou dobrou pozici na ultimátku, on se vždycky musel počkat až skoro na konec toho teamfightu, protože ze začátku samozřejmě měli všichni cooldowny ready, takže ultimátka by nebyla úplně efektivní a třeba by se vystavil nějaké pozici, ve které by být úplně nechtěl. Každopádně si myslím, že Ryze je skvělý pick CG a evidentně draftují hodně do late game, přestože pokud to je opravdu Braum, Lucian, botlane, tak jejich mid game power spiky budou dost silné, ale jsem zvědav, jaký finish bude mít tahle pick a ban fáze, protože se nám tady jistým způsobem zase draftuje team fighting kompozice. Už jenom to, že si pickneš Leonu a Miss Fortune jako z jungleru, ze strany Rek'Sai jsou open, ale já nevím, jak je na tom Diber s Lilinem, co oni hrajou. Vím, že Lilin hrál třeba Ivern'a v té Close Squadě, my jsme myslím, že na tom champovi viděli dokonce dvakrát. A vím, že třeba Diber má v oblibě docela Sejuani. A tady tenhle ten typ picku, a co týče třeba Lilina, tak bych se vůbec nebál, kdyby tady šel pro tu Rek'Sai nebo pro Lee Sina, pro nějaký to agresivnější pick. A CG si počkali na poslední vteřinu picku. Zase Trundle. Druhá hra po sobě, kde vidíme Trundla, uvidíme, zda bude o něco efektivnější než v té hře minulé. A Team Brut teď může odpovědět, protože nevím, co si o tom myslíš ty, ale toho Kejna.
Trundle podle mě bude jednoznačně v jungli. Nemyslím si, že ho uvidíme na solo lince, velmi dlouho jsem ho neviděl a jsme na peči 10-1, nicméně v tom peči 10-2, který je teď momentálně na live serverech, dostal Trundle další poměrně velký buff, takže si myslím, že ho uvidíme čím dál častěji a bude jenom nabírat na síle a na popularitě. A vidíme tady pick, který je jeden z mých nejoblíbenějších, Orianna na midu a její možnost vypnout celý team fight za pomoci jedné perfektní ultimátky, něco, co hrozně rád uvidím. Ono, ten Trundle je docela dobrý proti třeba Dibérovi, protože Dibér je hodně kontrolní jungler, který se orientuje pomocí toho, že rád shotcalle, rád tvoří třeba vizi, rád kontroluje mapu pro svůj tým a není to úplně takový ten jungler, který jde 10-0 a prostě heavy carry svůj tým. A myslím si, že kdyby tady třeba byla možnost, nebyl tam ten Trundle, tak on může jít třeba pro tu svoji Sejuani, pro nějakýho víc tanky junglera. Ale on volí Qiyanu, která tady prošla celým draftem, taky velmi silný champion. A bude to double assassin kompozice, Akali na top lane pro Morčete, Shiage na své Orianě s Leonou, velmi silné kombo. Takže ty ultimátky, když tam Qiyana hodí Supreme Display of Talent, je tam Ballet Time nebo Shockwave. Tady nás podle mě zase čekají poměrně šílené teamfighty, protože máme dva control mage na midu, kteří dokáží, řekněme, jak zpomalit ten teamfight, tak ho i velmi akcelerovat za pomoci svých ultimátek. Musíš respektovat nejenom tu damage, ale i ty vlastnosti, stuny a tak podobně, které přináší do toho teamfightu a samozřejmě na druhé straně tady máme i ty engage lomeno defense supporty s obrovskými AOE ultimátky, který dokážou prostě trefit několik hráčů a v momentě, kdy Leona trefí podle mě dva hráče najednou, tak Team Brood bude mít naprosto jednoduchý engage, stačí na tu Leonu poslat Orianna ball a pak zmáčknout dvě Rka dohromady a někdo ze CG lineupu by měl jednoznačně zmizet, takže my už se každou chvíli dostaneme na vyvolávačů žleb a zjistíme, který z těchto týmů bude dnes úspěšnější. No a mě velmi zajímá, jak bude hrát Kyoshi. Právě na Viktorovi, kterýho zase tak často úplně nevídáme. Já si myslím, že koho si možná tak vybavím, tak je hráč Power of Evil, který odešel do NA, teď hájí barvy FlyQuestu a nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že včera zrovna takovejhle pick vytáhnul, ale to nějako na 100% ne. Myslím, že v NA se včera Viktor hrál a právě si myslím, že ho hrál on. A já bych to rád potvrdil, ale... jak ho bude hrát právě Kyoshi proti Shiageho Orianě. Nechápu, že máš čas sledovat tak nudný region, jako je NA, protože přece jenom všichni v Evropě víme, že EU je lepší než NA. No to je, ale ono je to docela zábava, že jo, protože tam... Euphoria, ne? No já sleduji Euphoria, já jsem největší G2 fanboy na světě, takže... Okay. Úplně nevím. Každopádně, zpátky k tomu draftu, hráči už jsou v loading screenu a čekáme, než se objevíme na vyvolávačově žlebu. Máme tady opravdu nabitý team fighting lineup. Vlastně jediná možnost, kde podle mě Team Brood můžou nějakým způsobem zaváhat v této hře a opravdu se dostat do potíží, je práce Lilina jungly na tom Trundlovi, pokud se mu podaří najít nějaké pěkné gengy na mid nebo na top, tak jak Kyoshi, tak Vondro můžou začít poměrně hezky snowballovat. Minimálně potom bude velice složité se s nimi nějakým způsobem vypořádat, protože v momentě, kdy na tyhle dva mage dostaneš nějaké killy, tak je dost těžké potom přežít tu damage, kterou dokáží vypumpovat. No, měl jsem pravdu, Power of Evil včera s Viktorem utrhl ten win proti Immortals, kde přišel třeba X-Mity, jsou asi taky velmi známí hráči. Ale úplně to není ten top rating tým, který v NA momentálně je. No ale samozřejmě nemůžeme říct o Cyber Gaming, který tady samozřejmě pomýšlí na ten postup na Legends. Někteří hráči už tady byli, Vondro dokonce několikrát vyhrál. Peters tady hrál, myslím, že s Herdinem v Play with Soul. Danny Kyoshi, potom docela známá dvojka už tady, co se týče aspoň těch různých Night Cupů, kvalifikací, tak myslím, že se objevují drtivé většině. Kyoshi už tady zaznamenal jeden lane swap, dokonce kdy přešel z midu na bot lane během jednoho splitu. Vím, že hájel barvy Inside Games například.
Takže ty zkušenosti jsou určitě na obou stranách. Zase samozřejmě není od věci říct, že Morte s Šágem většinou tady skončí aspoň ve finále nebo na Legends. Samozřejmě v létě to bylo finále, kde nakonec bohužel podlehli proti Esubě. A obrací se Diber. A kluci říkali, že na makro, že se nemyslí, že by mohli prohrát na makro, že by mohli prohrát spíš na nějaké individuální chyby. A mohli jsme vidět, že to makro není opravdu špatný, na to, že spolu hrajou docela chvilku, mají odehráno jenom pár skrimů. Já si myslím, že tady jednoznačně jsou vidět ty zkušenosti toho dua právě Shaggy a Morchete v Hitpoint Masters obecně a celkově v tom kompetitivním hraní, protože přece jenom někdo v tom týmu musí ten shot calling dělat a pokud to dělají zrovna tyto dva, tak jejich rozhodnutí budou většinou velmi rozumná. Jediný další problém, kromě makrogame, je právě ten snowball, který jsem zmiňoval, ať už to bude Liliane a jeho Trundle, který najde nějaký pěkný gank, ale může to být samozřejmě i Danny s Petersem. Peters jako support na mě působil velmi dobrým dojmem v té jeho poslední hře, přestože prohrál dneska, hrál trashe a jako snad jediný trash, kterého jsem zatím viděl v našich zápasech, hrál opravdu pěkně. On evidentně má dost zkušeností a ví o tom, jak správně pilotovat support čempy a tady, přestože se to možná nezdá, věřím tomu, že Lucian Abraum je silnější linka než Miss Fortune Leona. V momentě, kdy Leona zapne ten engage a trefí Lucian, tak Braum tam může přeskočit a naprosto znegovat, jak už jsme několikrát zmiňovali, damage Miss Fortune a nejenom to, pokud jí trefí svým kvéčkem, tak Lucian, pokud dostane tu příležitost procnout Braumovu pasivku, a způsobí to veliké problémy a já jsem teď opravdu zvědav na botlinku týmu Brood, protože podle mě projde tím zatěžkávacím testem. Přece jenom Peters na mě působil velmi zkušeně tu minulou hru, takže si na něj budu dávat pozor a my už se dostáváme na vyvolávačů žleb. Hráči se nám rozběhli do bitvy. No a tady tým Cybergaming čeká v tom keři, oni tam chtějí pro ten invade. Vondro tam teda není, ten čeká na své věže na topu. A Techfighter je tam sám Munet. Takže uvidíme, jestli tady nakonec hráči týmu CG rozhodnou jít pro tenhle invade. No a pokud to bude invade, tak už to bude poměrně late invade, protože minioni už nám běží na linku, oni stále vyčkávají. Teďkon Diber velmi chytře položil tu vardu, aby zabránil jakýmkoliv problémům. A oni čekají na ten late invade. Je to tady, dámy a pánové. CG se nám rozbíhají na ten late invade. A Team Brood se teď musí rozhodnout. Bojovat o red buff, anebo ho nechat být. CG začínají. A tam bude ale Shaggy o něco dřív. A tohle z toho vypadá na poměrně zajímavý level 1, dámy a pánové. Red buff už jde velmi rychle dolů. Nakonec Liliane je ten, který získává level 2 a CG vyhrávají tento late invade. Takže přestože nám nepadl žádný First Blood, ani nebyly použité prakticky žádné summoner spely a Liliane mám pocit smajtnul trošku brzo. A já mám pocit, že on smajtnul a pak i hned dodělal ten red buff tím posledním autoatakem. Tak velmi úspěšný invade pro CG, takže první macro game zásah pro CG a Team Brood teď konce bude muset vypořádat s tím, že nejspíš Liliane bude mít navrh v té úvodní části hry nad Diberem. No a tady velká škoda, že Diber svůj smite nepoužívá. Samozřejmě Trundle ve chvíli, co hitnul ten level 2, tak už to nebylo úplně fightable pro Team Brood, protože by měli o něco málo navrh, o jeden ten spell a ten crowd control. Myslím, že si vzal právě Liliane pilár. Uvidíme, jak se teďka jungleři rozhodnou, protože samozřejmě Diber je trochu behind kvůli tady tomuhle. Bude tam ztrácet ten jeden level a hlavně ten red buff. A tady samozřejmě, jak jsem zmiňoval, botlinka týmu Brood bude otestována, protože Peters s Denim hrajou poměrně chytře. Oni dostali tu informaci o tom, kde se nachází Diber a o tom, že musí samozřejmě jít na horní stranu mapy pro svůj blue buff, protože na tom late invadeu securenuli red buff a okamžitě zatlačili tu vlnu až na věž, aby Techfighter měl problém získat svoje last hity. Zatím vedou pouze o 3, ale mám pocit, že hned tu další vlnu se pokusí pušnout znovu a tam už by teoreticky měl Checkfinder mít problémy, ale vypadá to, že jim to trvá až příliš dlouho a zatím poměrně neutrální farma obou týmů. CG s lehkým gold leadem, ale to je samozřejmě zanedbatelné.
A tady se Dibber vydává do botside, zatímco Lilian bere to z Cutlera v horní části mapy a tam přichází nějaký pingy. Oni asi tuší, kde se Lilian nachází. Velmi dobré přečtení toho pátingu Liliana. A tady očekávám zase o něco klidnější early game, kromě gengu. Morče tam má poměrně chytrou vardu a on by měl vědět, že se blíží Lilian. I hned respektuje. Dibber na midu. I hned respektuje ten pohyb Dibber na midu. A teď on Kyoshi v nebezpečí, používá instantně svůj flash, aby se dostal na bezpečnou pozici. Takže první summoner spell vyforsovaný Dibberem, o něco úspěšnější gank, než měl jeho protějšek Lilian na topu. A tohle pro Kyoshiho nevypadá dobře, protože v momentě, kdy hitne Kyuana level 6 společně s Orianou, tak si prostě za pomoci svých flashů teoreticky mohou dojít pro ten kill. Jakmile se Kyoshi vzdálí od svojí už, ale pozor, teďkon Dibber bude muset flashovat do bezpečí, protože ho CG... Myslím, že jenom přeskočit. Pravda. A Dibber velmi zkušeně na té Kyaně si počkal, zbytečně tam neforsuje ten flash, jenom zeď přeskakuje. Velmi dobře zahraný. Mě samozřejmě zajímá, jestli třeba Dibber bude zaměřovat třeba na Vondra. Když byl vlastně naposled Dibber tady na Legends, byli to myslím, že úplně první Legends, tak právě s Vondrem v týmu za tým Dark Tigers tady bojovali proti Saviorovi s Karzim, myslím, nebo tady byl jak Humanoid, i Karzy. A byl tady právě Dibber s Vondrem v jednom týmu, že bývalí teammatei. A zatím bych chtěl pochválit tým CG za jejich makrogame, je vidět, že všechny jejich linky jsou víceméně proaktivní. Kyoshi samozřejmě musel obětovat svůj flash, ale je vidět, že Peters s Denim opravdu dobře komunikují se svým junglerem. Mohli jsme to vidět v tom chaseu na Dibbera. Oni měli ten wave control ve svých rukou a pušnuli tu linku tak, aby nestratili příliš minimum. A tady Peters krásným způsobem engageu na misku a ona musí použít ten flash. Tohle je to kombo, o kterém jsem mluvil. V momentě, kdy Braum tagne Miss Fortune za pomoci svého kvéčka a Denny se dostane do pozice, kdy může použít svoje autoataky, aby jí stunnul, tak Checkfighter musel okamžitě respektovat tenhle ten play a použít svůj summoner spell. On mu netotiž šel vyčistit tu vizi a Checkfighter tam bohužel zůstalo něco real. Takže forsnutý flash, ale Peter tady agresivně skáče, protože nedostává stun. Stejné kombo znova, tady bude prosnutý stun na moneta a tohle si myslím, že bude celý trade nakonec, protože Leona i hned reagovala na to, že Peter hrál velmi agresivně. Nakonec z toho tradu teoreticky. Poslal to jedno kvéčko, takže z toho vyšli nakonec líp. Team Brute líp. Na druhou stranu Peter má k dispozici dvě biskytky z rune a samozřejmě i svoje health potky, takže by se měl vrátit na bezpečný počet životů velmi brzo. A tohle je to, o čem jsem mluvil. Tady opravdu už jde do tuhého a je vidět, že oba týmy jsou zkušení a jsou velmi ochotní hrát agresivně ty linky a vědí, co si mohou dovolit. A tady bude agresivně. Další stun. Peters teď krásným způsobem použil svůj štít, aby vyblokoval veškerou damage od Miss Fortune. Tady ta botlinka bude opravdu, opravdu explozivní a myslím si, že jakmile tam dosáhneme šestého levelu. Začal draka. Jakmile tam dosáhneme šestého levelu, tak to bude velmi, velmi zajímavé. A teď CG, jak jsi zmiňoval, začali toho draka, podle mě to bude naprosto no contest Drake, protože na polovině HP a botlinka CG zatlačila své soupeře až pod věž a oni si nemůžou za žádné situace dovolit ztratit ty expy. Lilian se jednou backnul, koupil Tiamat pro lepší clear v té jungli a Dibber už byl v báze asi třikrát. Mě zajímalo, jaký je rozdíl mezi v goldech mezi junglerama. Tam to. No, to jsou jenom dvě stovky, ale vážně, Dibber se backoval asi třikrát, zatímco Lilian jednou. Ale tady opravdu velmi, velmi pěkná makrogame ze začátku týmu CG. To, že si jsou jistí tou botlinkou a mají k dispozici ten wave management, oni vědí, že jak Miss Fortune, tak Leona musí zůstat pod svojí věží v bezpečí a samozřejmě v dosahu expů a farmy, tak toho jednoznačně využili ve svůj prospěch. Lilian krásně přečetl ten play a jak si říkal, nakoupil si Tiamat, okamžitě začal draka a velmi příjemný Infernal Drake. Zatím pouze dvoustovkový gold lead pro tým CG a Kyoshi už bude mít za chvilku zpátky svůj flash. Jsem poměrně překvapen, že se Dibber nerozhodnul zavítat na tu středovou linku o něco dřív. Jo, jasně, on totiž musí ještě recallovat tam poměrně pomalý clear time. Lilian na svém Trundlovi, kdy má k dispozici Tiamat a to bude opravdu zajímavé, ale teď to vypadá, že Braum tam společně s Tušnem bojuje o kontrolu nad Tribušem na straně týmu Brut. Mně se líbí, jak Checkfighter itemizuje, protože ví, že ta botlinka úplně nešla zatím pro jejich prospěch, takže tam koupil hodně early game buy. 3 Dorans Blady.
pro bonusy, poškození, nějaký ten healing a samozřejmě celkový množství životů. Tam ty HPčka dělají opravdu hodně, já popravdě nevidím ten buy těch třech Doran's Bladeů tak často, ale mám pocit, že dneska už jsme to tady na nějaké Miss Fortune viděli a ta, jak jsi zmiňoval, ty Doran's Bladey, tohle to mi připomíná Genju ještě z Moscow 5, kdysi dávno v druhé a třetí sezóně, kdy ho každý druhý hráč flamil za jeho neortodoxní buildy 800 Doran's Bladeů, ale tady to teď přichází Romoči, jak jeho? Tady to teďkon stáčí Munet, dostává Olin. Wow, ale pozor, teďkon Munet velmi špatné Ečko zpátky do toho fightu, naprosto jsem nepochopil, proč to udělal a zaplatil za to First Bloodem, teďkon Vondro ještě na velmi malém počtu životů. Morče a Diber teďkon nejspíš pick-upnou nějaké killy, protože Vondro už nemá kam utéct a Diber nakonec flashuje pro ten kill, je to trade jeden za jednoho a teďkon si to rozdají jungleři mezi sebou. Liline ale nemá k dispozici příliš mnoho many, Diber teďkon používá svou ultimátku a nakonec je to Kyoshi, který je první z midlaneru na horní straně mapy a pick-upne si další kill. 3-1 pro CG během jedné minuty, tady vidíme spadnout 4 killy a nakonec to jsou CG, kteří si odnáší ten skoro 2000 gold lead. No ale tady Munet bohužel trochu zapomněl na tom botu, on potom skákal už zpátky, protože věděl, že už tohle to přežít nemůže, ale tady Denny, on nemá žádnou manu. Ale já si myslím, flash. Že Petrus tady v klidu odejde pryč, tady ta nešťastná, nechci říct náhoda, spíš jakýsi misplay od Mineta, kdy použil svoje Ečko v momentě, kdy na sobě měl 3 staky Braumovo pasivky a level 5. Tady přerušený recall, ale ty tu jde do Muneta, polovina životu dole. A tady obě botlinky na velmi nízkém počtu životů, ani jedna z nich nechce recallnout. Obě strany mají control wardu v riveru a teď to nejspíš bude Qiyana, která se tam může dostat jako první, ale nejsem si úplně jistý, jestli chceš divovat Brauma s Lušnem a Trundle už samozřejmě míří na dolní stranu mapy, protože jistým způsobem cítí nějaké problémy. No, tady jsou dvě control wardy, ale Diber tady taky čeká, on ještě nemá své účko, ale Line taky ne. A podle mě tady Petrus bude velmi brzo engageovat, vždycky jsem viděl a krásným způsobem teď tagnul Miss Fortune, Leona používá svou ultimátku, ale naprosto jí misnul a teď se objevuje Qiyana. Petrus používá své hodiny, mezi tím Oriana na midu zabila Viktora a fight nám ještě pokračuje. Nakonec to byl Petrus, který se flashnul do bezpečí a Liline se snaží ukořistit ten kill, ale všichni jenom použili svoje summoner spely a na dolní straně mapy nikdo neumřel. No tady úplně nepřišla dobrá pozice a Czech Fighter nemá manu na to, aby tam mohl použít svoji ultimátku, on jí má ready celou dobu ten bullet time, ale Shiage pro sebe bere solo kill na midlane a ukazuje tady Kyoshimu, že dokáže. A tady si myslím, že dokonce Team Brood měli poměrně velké štěstí, že o nikoho nepřišli. Petrus tam naprosto senzačním způsobem použil své stopvočky a pak se ještě flashnul do bezpečí opravdu na třeba 30 životech. Tam Petrus jednoznačně ukazuje svoje zkušenosti jako support, nejenom, že neustále trefuje svoje kvéčka na nepřátelské AD carry a... tady Kyoshi. Ta shockwave tady úplně poslední milimetr. To se ani nedivím, že ho to zavolal. S tímhle bych ani nepočítal ani já, že by mě to hitnulo. Kyoshi teda neflashoval, myslel si, že to asi sidestepne. Za 10 sekund se nám spavne druhý drak této hry a Liline už ukořistil toho Skullcrabba, aby zajistil vize a movement speed bonus pro svůj tým. Mezitím Diber se přesunul do toho křoví a použil svůj control wardu, aby si byl jistý, že o něm nepřátelský tým neví. A tady nejspíš proběhne další zajímavý fight, protože botlinka CG už je na cestě. Teď se dozvěděli o Diberovi díky té control wardě. Viktor je tam připravený na flanku a teď mě velice zajímá, co se stane. První TP, Shiage a Diber společně tlačí. Vondro teleport a fight nám začíná. Petrus tagnul Muneta a Munet musí použít své stopočky. Morče se pouští do enemy týmu, ale i hned zastaven. Braum ještě používá svůj štít, ale nakonec to bude stačit a dostane se ven. Munet dole fightí a nakonec to jsou dva za jednoho double kill pro Rizeho a drak je stále naživu. Dole teďkon ještě Rize, ne, nahoře to bylo, odstranil Leonu a dole Petrus s Vondrem zahnali nepřátelské AD carry a nakonec je to Liline, který zajistil toho draka a CG teďkon zvítězilo v tom teamfightu. Vyměnili jeden kill za 4, naprosto famózní výsledek pro CG a Vondro teďkon ještě pokračuje v celé té akci, protože si věří na ten tower dive a nemyslím si, že tady Miss Fortune může zůstat. No, já si taky myslím, že nemůže, ale tady ten Ryze vyčistil celý ten teamfight. Je velká škoda pro Team Brood, kteří zatím jsou behind 3000 goldů, dva draky. A zase velmi chaotický teamfight, kde Team Brood byl jistým způsobem dost rozdělený. Morče tam nakoupil opravdu hodně času po tom, co se teleportnul a pustil se do svých nepřátel, jenomže nestačilo to k tomu, aby jeho spoluhráči našli tu správnou pozici, kde si můžou dovolit
bezpečně dávat damage a nakonec to byli právě CG, kteří z toho vytěžili opravdu maximum a teďkon už skoro 3000 gold peak, dva draci a s největší pravděpodobností ještě naprosto nekontestovaný Herald. Zatím, přestože jsme oba nejspíš očekávali velice kvalitní macro game od týmu Brood, tak tady zatím CG jednoznačně vyhrávají tu úvodní fázi této hry a teďkon si musí Morče dávat veliký pozor, protože dorazil Peter se Zdenem. Peter teďkon myslí své kvéčko, ale vypadá to, že jim to nebude stačit. Ještě jde tady Trundle, který používá svůj pilar a rovnou používá svého Rift Heralda. Tady CG opravdu nestrácejí naprosto žádný čas a snaží se vytěžit co nejvíc z těch výhod. Heralda asi nic nebude, tady Morče velmi pěkně vyklíroval. No, nic z toho nebude, samozřejmě polovina věže je pryč a Check Fighter společně s Minetem už se museli přesunout na tu horní stranu mapy. Ale Vondro nemá teleport. Ale Vondro teď na druhou stranu má naprosto neskutečné množství času pushnout tu botlane tower, protože Morče na to se svým teleportem také nemůže reagovat. Takže tady bych chtěl znovu pochválit CG. Oni opravdu vědí, co mají udělat, vědí, že musí tlačit na ten nepřátelský tým k tomu, aby nasnowballovali ty své výhody. Já se teď trošku divím Vondrovi, že netlačí celou tu situaci dál, ale asi k tomu má dobrý důvod. Nevím, jestli prostě netušil o Diberovi a Oriane, protože oni si momentálně vyzvedávají svůj blue buff na horní straně mapy, tak tam možná není kvůli tomu žádná vize od týmu CG, takže to Vondro určitě nechtěl riskovat. No, já si myslím, že Diber tady chtěl najít ještě nějaký fight, věděli, že je Vondro na botlane, ale bohužel jim to nakonec nevychází. Nebyli tam včas. Diber ještě nemá ani své boty. Proto aby mohl rychle pobíhat po mapě s těma mobilitkama, jak jsou Kiana hráči zvyklí. Je to tak, ale tady jednoznačně zatím tým Brood prohrává tu early game a tu macro game. Vondro teď on zase nepříjemným způsobem ubere Morčeti skoro, řekněme, třetinu životů, skoro polovinu na jedno kombo a Vondro tady opravdu nabírá na obrátkách a Liline teď v krásné pozici odchytil Morčete, ale Morče za pomoci svých abilit se dostává do bezpečí, nemusí dokonce využít ani svůj flash a přestože věřím Morčeti v tom, že je opravdu zkušený top laner, tady prostě ten matchup se momentálně jednoznačně nevyvíjí v jeho prospěch a pozor, teď on Liline krásný repeat gank, kdy se používá svoji ultimátku a já si myslím, že tady opravdu Morče pomalu ale jistě půjde k zemi, protože a už spálil svůj flash a Liline teď málem našel ten kill, on nechtěl divovat tu druhou tower, ale tady jednoznačně botlinka týmu Brood půjde k zemi, ten první tower už padá, protože jak minioni, tak Vondro mu způsobili obrovské množství poškození a zatím Peters s Denim ve 2v3 pozici na horní straně, horní straně mapy úspěšně drží ten tower. Viktor už clearuje midlane, aby se Oriana musela vrátit a nakonec je to právě Denis Petersem, kteří se rozhodli opustit tu horní stranu mapy a naopak se zkusit ponořit do Shiageho na midu, protože Kyoshi teď startuje ten fight, oni se oba vyměnili tu ultimátku. Peters teď ještě krásným způsobem flashnul dopředu a jeho kvéčka jsou tuto hru opravdu on point. Já si myslím, že jsem ho viděl misnout snad jenom jedno nebo dvě kvéčka v těch důležitých momentech a tady je opravdu vidět to, co jsem říkal. Peters a Denny jednoznačně zatím ta proaktivnější a efektivnější botlinka v tomto zápase. Druhá věž pro CG a 5000 gold lead. No, tady velmi dobře. Shiage se možná chtěl pustit jenom do 1v1, ale tým CG tam byl i hned. Ale tady Morče, velmi pěkný trady. Velmi pěkný trade, ale tady už přichází právě týmu. Podpora týmu CG a tady krásné přečtení mapy. Ze strany CG oni opravdu nestrácejí vůbec žádný čas. Tady podle mě tým Brood čekali, že se potom fightu nebo potom po té šarvátce na středové lince tým CG vrátí zpátky do své báze a půjde si nakoupit itemy s tou výhrou, kterou již mají k dispozici, ale můžete si všimnout, že oni měli k dispozici dostatek vize na dolní straně mapy v nepřátelské džungli a všimli si toho, že Morče je úplně sám u svojí věže a ve čtyřech lidech si došli pro další kill, další tower, další rozšíření toho gold leadu a tady opravdu teďkon už tým Brood bude muset hrát velmi, velmi opatrně, protože pokud to takhle půjde dál, tak začnou ztrácet opravdu důležité objektivy, které nejenom, že je budou stát opravdu hodně, ale mohly by je stát dokonce i celou hru. No a tady přichází třetí drak od týmu CG a je potřeba ještě zmínit, Vondro už má ty dva svoje stakovací itemy, tu Seraph Embrace už má dostakovanou a ten Ryze bude opravdu k nezastavení, má 600 goldu bounty na sobě.
Já se bojím, že úplně ta Akalit nemůže jako kontestit. Samozřejmě ten matchup není úplně ideální pro Akali. Já jsem čekal, že Dibber bude ten, který bude kempit pro svoji Akali a zkusí to nasnowballovat, protože Ryze přece jenom nepatří těm extra mobilním čempům. A tady už si můžeme všimnout znovu, že Morče je naprosto sám pod svojí věží a CG na to i hned reagují. 3v1, tady Morče nemá nejmenší šanci přežít, úplně jednoduchý pick-up kill pro CG a Team Blue se nám tady trošku ztrácí na vyvolávačově žlebu a CG prostě asi byli velmi namotivováni tou první hrou, kterou nakonec prohráli a chtějí si urvat ten bod zpátky, ten první hrací den. A chtěl jsem zmínit tu poslední důležitou věc. Morče teďkon naprosto behind oproti Ryzemu. Vondro 190 minionů versus 120 na Akali, 0-4 Akali, 4-1 Ryze. Tady už opravdu musí Team Brood začít zvažovat, jakým způsobem se dostanou do těch teamfightů a najdou ty správné targety, protože ten gold lead a ta damage na straně CG už začíná být opravdu, opravdu razantní. No a bude se vzpomínat Baron Nashor. Dibber nenachází ty pick-upy, jak říkáš, ta Akali je strašně pozadu na to, aby něco mohla najít. A snad jiný šel, kde se drží, jak s tou farmou. Skóre 1-2, samozřejmě Czech Fighter. 1-0-0, ale já si myslím, že tady ta miska úplně nebude mít tolik prostoru se vůbec vytáhnout. Samozřejmě Dibber a Shiak je samozřejmě i s Czech Fighterem a jejich ultimátky dokáží otočit ten teamfight, pokud Orianna trefí 3-4 lidi. Není vůbec žádný problém je smazat za pomoci bullet timeu od Miss Fortune. Nicméně CG tady jsou velmi chytří a hrají tu mapu velmi otevřeně. Hrají všechny tři linky, velmi často rotují za pomoci právě Peterse a Dennyho z jedné linky na druhou. A to je to, kde se Team Brood naprosto ztrácí. Oni jakýmsi způsobem nevědí, jak na to odpovědět. A vyloženě mám pocit, že tady Liline za pomoci právě Dennyho a Peterse předjunglili Dibbera, protože Dibber má momentálně 1-2-0. To znamená, že jeho kill participation je prakticky nulová, až na ten jeden, na tu jednu akci. On víceméně, on udělal jeden pěkný gank na midu, jako někde na začátku. Všichni byli u jednoho killu, že to jakoby, oni mají jenom tři, ale to je takový. Chtěl jsem tím jenom říct, že Dibber je jednoznačně ten méně aktivní jungler v té hře, na rozdíl od Liline. Určitě. Liline tady jede ještě takový ten Knight's Vow build, proto aby byly jeho carryčka silnější, ale není se čemu divit. Vzhledem tomu, že máš silného Viktora, extrémně silného Ryzeho a ještě Lushna, který na tom taky není vůbec špatně tu léru. Takže on nepotřebuje dávat milion poškození, on tam bude jako ten pilár, který se zruší Miss Fortune ultimátku, jako ten subjugate, který třeba sebere ty rezistence nějakému tomu targetu a samozřejmě něco jako frontline. Tak a teď už znova vidíme právě botlinku s Lilinem, jak se snaží získat vizi v nepřátelské jungle na dolní straně mapy. A tady musíme znovu pochválit CG za jejich makrogame. Oni vědí o tom, že jejich nepřátelé se nachází velmi blízko a že teoreticky můžou být v nebezpečí, ale mezi tím je Kyoshi na horní straně mapy a poslal celou tu minion waveu právě tím směrem, kterým potřebují, aby se mohli bezpečně přesouvat po té mapě, a je to opravdu velké zlepšení podle mě oproti té první hře, co jsme viděli od týmu CG. No a hlavně, já to úplně, ale Vondro hraje úplně výborně oproti té první hře, kde se mu zase tolik nedařilo do toho Orna s tím gangplankem, tak tuhle z tu hru je to takovej ten Vondro, na kterýho jsme zvyklí tady z Legends, takový ten carry Vondro, co prostě ví, jak se správně hraje ta linka, jak se správně hraje vlastně celá hra. A tady je jednoznačným tahounem svého týmu. Ono samozřejmě v momentě, kdy začneš snowballovat na Ryzem, je potom docela jednoduché v úvozovkách potahat ten tým, protože ta damage, kterou právě disponuje Vondro, je téměř neuvěřitelná. Jsme ve 22. minutě a Vondro se blíží na svůj třetí item, což je na Ryzeho opravdu hodně. A velmi brzo očekávám jakýsi přesun právě z té dolní strany mapy na horní polovinu, kde CG budou chtít kontestit Barona. Tady bude ta Ocean Soula se spawnovat za půl minuty. Teda samozřejmě Soula je to jenom pro tým CG, ale nemyslím si, že Team Brood tady může úplně kontestit. Já se bojím, že ten gold lead už je možná tak velký, že i ta kombinace těch ultimátek by nebyla úplně ready. Tady Team Brood musí jednoznačně najít úplně perfektní teamfight nebo někoho solo odchytit out of position, aby prostě dokázali nějak využít té chyby nebo úplně nevím, té převahy. Kolik poškození dá Orianna s touhle itemizací na dvou itemech? Jde o to, že není level 16 ještě. A není level 16. Tolik to nebude, one shot to určitě nebude. A hlavně je obrovský rozdíl mezi junglery. Tam ten Ryze se nachází a samozřejmě to flamery. Deep.
Ano, podle mě Vondro už jenom čeká na někoho, kdo se bude přibližovat tomu drakovi. CG teď opravdu chytře hrají tu makrogen. Liline teď už začíná otravovat své soupeře, protože oni vědí, že se, oh, krásný Peter's Flash a teď Miss Fortune v nebezpečí používá nakonec své stopwatchky, ale podle mě teď půjde k zemi, protože se nachází v opravdu nebezpečné pozici a přestože se flashuje, tak Kyoshi našel ten kill a Morče teď sám celém enemy týmu musí najít cestu ven a ještě se pokouší dorazit Peter's, ale tady Liline ho zastaví za pomoci svého pilaru a nakonec Denny pick-upne ten kill a tohle to už je push 5v3 na středovou linku, teď podle mě CG kolnou ten tower a potom retreat k drakovi, aby získali právě ten Dragon Soul buff a je to přesně tak, oni jednoznačně vyhráli ten teamfight, tam Peter's na nic nečekal, v momentě, kdy viděli Miss Fortune lehce oddělenou od svého týmu a měli informace o tom, kde se nachází všichni členové týmu Brood, tak prostě zmáčkli ty summoner spely, zavolali si o ten engage a jednoznačným způsobem vyhráli ten fight, který jim zajistí zase o něco víc goldů, čtvrtého draka a teď už opravdu tu řídící pozici v tomto zápase. Máme potřeba říct, že Vondro, jak tam čekal v tom keři, tak potkal Shaggyho a ten forcnul svoji ultimátku, takže tam chyběla ta shockwave, ta kombinace s Munetem a velký cooldown právě do teamfightu. Czech Fighters tam bohužel nechal odchytit, spádl z top vočky oba své summonery a CG stačí teď grupnout jenom kolem toho barona Nashora, forcenout tam třeba nějaký fight nebo poslat Vondra na sidelink, on už má Rabadon z deadcap. Tři hotový itemy ve 25. minutě hry, k tomu tu Ocean Soulu a ono vážně stopočky, ono stačí teďka toho Ryzeho poslat na tu sidelinku a nikdo ho teď nemůže kontestit. Je to tak a tady už jednoznačně můžeme vidět tu převahu hráčů týmu CG právě díky tomu počtu goldů, které získali za těch 25 minut na vyvolávačově žlebu. Jak jsi zmiňoval, vidím dokonce dva kloboučky, jak Viktor, tak Ryze, to je opravdu obrovský power spike a Minet teď půjde jednoznačně k zemi, pokud se nestane nějaký zázrak. Nakonec Peter's s Denim nenašli ten target a poměrně chytře se backnuli. Munet sice nepoužil svůj flash, ale oni tam byli ve 3v4 situaci, protože Viktor ještě dobíhal z midu, ale tady už můžeme vidět ten taneček okolo barona. Vondro už pushuje tu dolní stranu mapy a teď ten tým Brood se musí rozhodnout velmi rychle odpovědět na tenhle ten baron powerplay, protože Vondro pushuje botlane pořád. Tady podle mě jednoznačně tým Brood chce najít ten správný engage, ale nedaří se jim to, jak jsem zmiňoval. Dostat se k tomu přes control inhibitor je obrovský problém a oni teď naprosto ignorovali Vondra na dolní straně mapy a Vondro podle mě získá ten inhibitor ještě předtím, než se k němu někdo dokáže dostat a CG teď velmi chytře začínají toho barona. Oni ví, že tým Brood nemá na vybranou, oni tady musí počkat, musí nechat Vondra na té 1v1 situaci. Teď Morče se pokusí ho zastavit a 4v4 fight okolo barona právě začíná. Ale tady stopnutý baron Nashor, tam hrozí ta shockwave, tady Bairova ultimátka, když se CG do ničeho nepouští, oni ví, že Vondro tam může siegeovat ty nexusový věže, on jednu bere a druhá už je na polovině životu. A tady CG naprosto rozebírají. A on zabíjí Morče, toho 1v1. CG tady naprosto rozebírají tým Brood ve velmi chytrém shotcallingu. Oni dokonce už začínají i toho barona, protože vědí, že teď jsou na mapě 5v4. Vondro teď víceméně na sebe natáhnul, nejenom že na sebe natáhnul dva hráče, protože Dibber se musel recallnout, ale Morče ho dokonce zabil. Vondro je level 16, já bych se vůbec nedivil, kdyby to tady Vondro solo finishnul. On teď dorazí tu zavr. Dobře, tak už to nefinishne. Přišlo tam hrozně moc lidí, ale věž, že bude Dibber málem dostal one shot. Obrovská damage od tohohle Ryzeho. Vondro neskutečně silný, on bere tu věž, ještě kupuje spoustu času, ale Team CG do toho bere tu powerplay, oni si otevřeli celou bázi jenom díky Vondrovi. A já nevím, kolik se teď třeba, on má na sobě pořád 400 goldů bounty, potom co umřel, Vondro je tady neskutečně silný a ten raj se prostě k nezastavení, mu stačí teď 14 000 goldů. Tolik třeba nemají ani Kiana s Leonou třeba dohromady. Když se nad tím, Kiana s Akali to nemá. Když se nad tím zamyslíš, tak momentálně se koukáme na level 16 Ryzeho, který je prakticky na 4 itemech. No. Už si dokončil svoje hodiny Rodku, Seraph's Embrace a samozřejmě svůj klobouček a je level 16. Na druhé straně tým Brood jejich jungler a support je level 11. To je 5-levelový rozdíl. Ten Ryze, stačí, aby se Ryze podíval na Dibera nebo Mineta a oni prostě zmizí. No a je to přesně tak, jak říkáš, ten Ryze se prostě k nezastavení. On má ready svůj teleport, i hned ho používá na tu botlane, on ví, že je tam open nexus. Kyoshi portí instantně s ním, oni si chcou vzít tu waveku a jít rovnou pro finish. A já si myslím, že tohle se může úplně v pořádku vyjít, protože síla týmu Brood do nějakého teamfightu je opravdu nulová oproti právě tomuhle Ryzemu. Tak a tady už se dostáváme do finishe, tady přichází ten poslední souboj o to ubránit svůj nexus. Team Brood teďkon
se ani ne, oni se ani nedostanou k tomu engage, ten gold lead je prostě obrovský a ability týmu CG. Ale Deber dostává one shot. Wow, krásná ultimátka ještě od Chiagy, ho trefil 4 lidi, ale ta damage tam prostě není dostatečná. CG naprosto zdevastovali tým Brood po tom, co jsme si mysleli, že pro ten dive se minionem. Makro game týmu Brood bude mnohem lepší než CG, tak CG po té první prohrané hře dneska tu druhou vyhrávají, takže získávají důležitý bot a velmi přesvědčivá jak early game, mid game, tak i late game. Je vidět, že Vondro ví, co dělá a samozřejmě to ví i zbytek jejich týmu. Velmi pěkná komunikace, za mě obrovské zlepšení a hlavně, jak jsem říkal na začátku, botlinka týmu CG, Peters a Denny naprosto přehráli svoje protěžky. Já jsem rád, že tady CG nějak nezroutili po té první prohře, že si řekli, a sice bylo špatně a ukázali tady, hlavně Vondro teda, tady ukázal to jeho dominance, to, že je tady několikrát už šampionem, to, že už nás reprezentoval, myslím, že dvakrát právě na EU Masters, že k tomu je tady ten důvod a že on pořád patří k těm nejkvalitnějším top lanerům u nás. A ten jeho rise byl opravdu důvodem, proč tady CG takhle lehce vyhráli, proč měli tak lehkej víceméně objective control, pořád kontrolu na té top side. A myslím si, že třeba pro tým Brood úplně ta Qiyana s tou Akali nefungovaly tak, jak měli a je to škoda, ale je to první hrací den, oba týmy tady končí s 1-1 a my uvidíme až teda příští týden. Mm-hmm. Je to tak, samozřejmě ty bitvy jsou velmi vyrovnané, jsem velmi rád, že všechny ty týmy vypadají ve formě a čekají nás opravdu zajímavé zápasy, my si dáme krátkou pauzu a nikam neodcházejte, protože nás čeká ještě spousta akce.